Nejvíc mě dokáže naštvat, když mi táta na otázku, kde asi tak máma je, odpoví. Bí, hlavně si nesmíš myslet, že to je tvoje vina. Víš, pravda je většinou dost složitá. Dobrý den, manželo. Že mám dceru, Bí, víte. S manželem jsme jí slíbili, že když bude mít na základní škole výborné hodnocení, tak jí koupíme, co si bude přát. A Bí si přeje výlet do Antarktidy. Přiloze zasíla smlouvu, aby pro vás mohla začít pracovat na plný úvazek. Pošlete mi přístupové certifikáty a hesla ke všem vašim účtům. Manžula Kapurova! Budou zatčeny a uvrženy do mušího vězení. Sila, a teď pozor, mám dělat asistentku velkému Elginu Prinčovi. Jeho přednáška je čtvrtá nejsledovanější v dejinách. Ten Elgin totiž letěl do Washingtonu až dneska ráno, protože včera našel Bernadetu, jak spí v lékárně v rybářském městě. Měli jsme pravdu, ale fakt blázen. A pak se to bahno valit přestalo. Zahradila mu totiž cestu cedule, na které stálo. Soukromý pozemek, mouchy otravné, které jinak poletují kolem školy Roberta Galera, budou zatčeny a uvrženy do mušího vězení. Nesetle. Vy si sem přivandrujete z Los Angeles s microsoftáckýma prchama. Myslíte si, že mezi nás zapadnete? Mezi nás nikdy nezapadnete. Naprostý souhlas. Ale když pak už zcela zdravá nastoupila do školky, víte, já jsem si prostě myslel, že se Bernadeta znova vrhne na architekturu, že začne něco dělat, ale jedinou svou energii věnovala nadávání na svět. Naprosto věcným tónem mi oznámila, že tam čeká na Haldo. Xanax už jsem měla. Nevšimla jsi z poslední době něčeho zvláštního na Bernadetě? Paní Foxová, máme vážné pochybnosti o tom, že jste schopná normálně fungovat. To kvůli manžule. Žádná manžula neexistuje. Víš, co to je manžula? Manžula je krycí jméno party ruských mafiánů, kteří z tebe vymávali naše bankovní údaje. Prenčová asistentka hlasitě vzdychne. Vy tady nevzdych... Co tady vlastně děláte? Odsuvin tady zůstane. Proč? Je to kamarádka. Kamarád. Tohle Bernadetti kufr je spalený. Před pár dny byl spalený jenom můj a Bín, ona chce jít s náma. Co to není? No tak prostě jenom naletěla internetu a důvěřovala nějakým podvodníkům. Kvůli tomu ještě nezavřeme do blázice, Bernadetto! Čukání na záchodové dveře. Dům i pozemek prohledali policisté se psy, ale po Bernadette Foxové se slehla zem.